čím víc si budete pomáhat, tím bude pro vás. Běží vám čas na přípravu. Dobře, jo, uděláme to tak, že než jich provezu a potom vám budem s Jitkou každý pomáhat z jedné strany. Mhm, a kde mám projít, jo? To se ještě dovolím. Dotko vlasama, ne? Pátky. Novej pokus. Zase jako protáhnem ho, takže buď jako prkno. Natáhni se, buď jako prkno. Se rozechvěl a neviděl jsem ho. Tak dobro, budeš jak prkno, nejsi jak prkno. Úplně. Možná, no, to role vyměju na těch. Je to krvý. Počkej. Ještě víš, musím ho zvinout výš. Počkej. Nohy. Skřítku máš, jo? Ne, já ho mám. Já ho nemůžu. Bacha. Nemůžu mi to ruce utěla. Bacha. Bacha, hlava. Jí skoro všichni už nejde někdo. Takže já bych dal jakože ti nejstarší nebo největší. Půjdu v těm největší, to znamená. Dorosím, že taky půjdem. Ne. Ne, ale to můžeme dělat. Tak to zkus to. Krišo, tam můžeme jít. Zkus to, Počkej. Dotyk zadek. Rameno. Ty si fakt nemyslíš, že tím vlastně projde křížela? Co je? Mám jít tudy? Myslíš, že je to lepší? Já. Jo, počkej, tak já půjdu z téhle strany a budu pomáhat všem. Počkej. Já. To nejde, to je všechno velký. Zadek, dotyk. Na to. Rameno, dotyk. Super mám. Já prolesu teda první, já půjdu tam. Jo, tak prolesu. Dotko? Já ti první zvolím. Dobrý, hledněte mě nohu. Bylo to čistý teďka? Pozor, jo, dobrý, jo. Jo, teď tam je. To někoho. Já teďka jdu toho. Ty vem za nohy, já vem za tělo. A buďte takhle, jak prkna. Jak prkno buď. Ale Meďo, nesmíš být zas tak pokrčen. No, potrhni nohy, já ho držím. No! Musíš držet, jsi. Je těžko. Ještě chvíli. Zoď. Já. A teďka na jistotu, kdo to fakt teďka jdu já. Ne. No to fakt to určitě bude. Někdo menší tam má. Já. Někdo menší. Neskusíme ho hodit. Tak. Na záda pozor.
teďka máte svý, kolik, tři jistý? Ano. Prostě když povýšete, povýšíte, když ne, tak ne, tak vám budu půjčet ty tři. Tak? Kecka. Tím. Ne. To je tím. Tady tím. Budeš takhle trochu nahlá.